Děkujeme za super úvod, lepší jak Miloš Mareš normálně. Díky. Takže já vás tady všechny zdravím za kapelu, nebudeme moc kecat. Tamhle ten člověk těma brdama nám dneska strašně pomáhal, první písničku věnujeme jemu, protože díky za všechno. Děkujeme o tom Lendu. Peace! Je to trochu náročnější hrát takhle na večer,
takhle v intimním prostředí, hodně blízko během, trošičku ve větších sálech, kde je trochu víc lidí, lepší atmosféra, ale my moc děkujeme, že i přesto, že je to takhle hezký, příjemný, milý, menší, tak se tady s námi to užíváte. Zahrajeme cca 5 písní, budeme hrát hlavně ty nový z novýho alba, který se tady dá koupit, který vyšlo v říjnu. A máme z něj velkou radost, protože je vlastně první autorský. Většinu písní napsal Vašek s naším kytaristou Standou. Dohromady to dali, vydali jsme to sami a jsme rádi, že hodně z vás to koupilo. Tak jestli ho ještě nemáte, tak můžete dneska. A my zdravíme všechny naše přátelé, příznivce. A teď se nám další píseň. To je taková skočná, jak jste viděli, Martin, ten by tančil pořád. Můžeš teď. Už za 20 let. Určitě mám tancovat, jako. Ne, ne, trošku díra v kabelu. Tělo na nohy sledujou, na kávaj sobě kudy.